Myšlení se může rozšířit až k přetížení, pokud se včas neusekne. Omyl lidí je ten, že když si mezi sebou přestanou rozumět, odmlouvají i vlastním zkušenostem, i vlastním smyslu. Jsou z toho tisícinásobné rozdíly. Smysly spolupracují, střídají se a tím jsou právě ony uspůsobeny i k zastavování mysli nejlevněji. Choroše jsou houby, které rostou na dřevě. Jedná se v podstatě o ekologickou skupinu v rámci stopkovytrusích hub, čili bazidiomycétů, a jejich mycelium prorůstá kmeny a větve stojících stromů a samozřejmě také kmeny a větve ležících stromů mrtvého dřeva. Doporučený název filmu je SLO. Soud logiky. Mně přijde nejzajímavější, že sedí v té první řadě. První řadu číslo 5. Jo, dneska třeba 6 lístků a první řada číslo 5, tadyhle, zde, to je pán. No, nevím přesně datum, kdy se stal členem, že jo, ale chodí sem dlouho. Something forces him to come every day to watch movies, no matter what it is. Mě by strašně zajímalo, co nosíš v těch igelitkách. Jakože fakt strašně by mě to zajímalo. On má vždycky aspoň 2 a vždycky nevím, co tam má. Fakt nevím. Říká si, že jsem tady ukradl solničku, no. No, tak jako my s Krištofem někdy krademe, ale myslím si, že solničku by nevzal. Já vlastně pana Mirečka znám jakoby dlouho, ani nevím, jestli říkám správně, že se jmenuje pan Mireček, jestli to není trošku jinak. Je tady první každý měsíc a koupí si lístky na skoro všechny filmy, které dáváme, takže je tady vlastně skoro každý večer. Já si tam teďka taky sedám. Já si sedám jako přes uličku. Tak bych to měl číst nějakým slabším hlasem. Jakože o nic nejde, aby se lidi zbytečně neděsili. Tak já to budu číst jako, kdybych to od někoho dostal a moc tomu nevěřil. Vše je víceznačné, rozbíhavé, zátěžové, velmi nepříjemné superzlo. Je tady nějaký dobrý obraz. To paláce. Prostě co nejvíc rozmanitostí a ono to poslouží a člověk dostane nápad. Díky tomu, no, proto na vesnici někoho nic nenapadne. Oko je přitahováno odlesky. To je fakt rozmanitost. A ta je důležitá, ta chybí. Výkladní skříně mají hodně velkou důležitost. No, to má na to takovou štětku. To oprašovátko, to je taková ničemná štětka, kterou rád daruju. Prachovka z peří. Ty moresy filmařů posunuje o 40%. Jiné organismy totiž nedokáží rozkládat dřevo tak rychle a účinně jako tyto houby. Je to především obsahem ligninu, což je zvláštní fenolická a polymerická látka, která činí dřevo pevné a tvrdé, a rozklad ligninu je záležitostí v podstatě pouze těchto dřevokazných hub. A tady Praha je takových obchodů, že si tam opravdu nekoupíš nic k jídlu, to je spousta. Teď už se to trošku lepší, ale tady těch obchodů bylo asi 20krát víc, než mělo být. Samý Bohemia a nás. A ono to má nějaký mystický význam, jo. To je to velká ostuda spíš. A že tam měli nejen sklo, ale i mýdlo, to tuhne, svíčky, to tuhne, všechno to tuhne. I kost třeba tuhne. Tamhle ten koš, to je výborný, je tam i klid. No.
Ten ho filmuji. Jo. Mě osahá, policie! Tak ho klepnu a jdu pryč. A odejdu tím krokem, co jsem vymyslel. Ten taty, to je tak něco těžkého, ta jeho chůze. Ale zase má volné ruce. Já jsem totiž už v minulých životech divadlo hrával. A to znamená, že rychle vymyslím a rychle zapomenu. Františkánská zahrada je druhá nejlepší na světě. A která je ta první? To jsem zapomněl. Nemůže být všechno první na světě. A to nejdůležitější je složitý. Tak. To není komu říkat. Ani. Ale aby se vědělo, o co jde, tak skrze smysly je to připojený ke konkrétním věcem, který někde leží. Tyto houby jsou nesmírně důležité pro přirozený cyklus živin, jak ty saprotrofní, které rozkládají to mrtvé dřevo, tak i ty parazitické, které mohou napadat a zabíjet živé stromy. Všiml jsem si, že když jsem byl zraněn z fotbalu a kulhal jsem, tak přesto mě nikdo nepředběh. Mě napadlo, že podobný to bude i s filmem. No a už zase a tak. No. Vy můžou založit politickou stranu zas a zas. Stačí normálně pracovat, normálním tempem a dají se ty filmaři předběhnout. Pak jsem si dal laťku, zlepšení o 40%. Moje první rande. A mě napadlo, že by to mohlo být rande se smrtí. Potom jsem to doupravil, vývojem jsem to doupravil. Správná drzost je mít rande s deštěm. Čtyři vteřiny vycházím z Bohemia Glass, 4 vteřiny se zastavím, aby vzniklo trošku napětí, a 3 vteřiny zkousnu chlebíček s vajíčkem a oblohou. V Chorvatsku na ostrově Kornaty. To je přírodní památka, protože jsou úplně okousané.
A to ku podivu zakřupe jako sklo. Protože co taky jinýho by tam mohli mít, jo, tam Bohemia Gas. Jsou průkopnický ty záběry. To jsou scény, které byly vystříhány z Andreje Rubljova. Já jsem si jich všiml a pak jsem je tam neviděl. A dobře jsem si to pamatoval. A to znamená, že to pozorování je můj chléb. I toho Andreje. Ty jediný si zachoval božskou jiskru. Ale to se vystříhalo. To je teda drzost. Jo. Dřevo se rozkládá velice dlouho, čili těmto houbám se v podstatě vyplatí tím svým mycéliem i bojovat s ostatními houbami o tento substrát. Dubový list. To znamená, že to jsou houby, které vylučují i svým mycéliem, vylučují do prostředí látky, které omezují v růstu jiné houby. Někdy dokonce na nich dokáží parazitovat, dokáží rozkládat mycelium těch jiných hub. Rozhodující je zahlčit. To každého jistě odrovná. Například chůze po chodníku je víc než trénink na letového dispečera. To je velice náročné zaměstnání. Ale co je to proti chůzi na chodníku, když letadla by dělaly úskoky vlevo, vpravo, anebo dokonce si lezli na záda. A pochopitelně to dá zabrat jako jedno těžké zaměstnání. No, snaha byla. A výsledky na sebe nenechali čekat. A to, co ty choroše? A kde jsou ty výsledky? Jsou škaredý choroše. Jsou ty choroše aspoň něčemu tam vidět. No. A to by měli lidi pochopit. Budou si říkat, co to může znamenat, ale myslím si, že to pochopí. Protože mají k tomu otevřenou možnost, těch 20% nedotaženosti. Kamera, která míří k zemi pohledem psa. Každý pochopí, co psi dělají. Takhle. Nebo takhle. Víš na okna. Takhle. Ne, opačně, no to je lepší. Z toho stromu na mě spadne neviditelná tíha. A úplně mě připlácne a tím to končí. A pak budou titulky.
jsem to všechno vymyslel, tak je to o mně. No to by bylo, aby to někdo nepochopil.